Jdeme se opět podívat na Anišku Šulc a Vlaďu Houšku a jejich podcast opět na nějaké tady sestřihy, co mají na TikToku. Viděl jsem jedno video, se kterým jsem dokonce tam s Vláďou souhlasil, to bude možná poprvé, tak jdeme se na to podívat. Myslím, že ta autentičnost od samého začátku je jako na prvním místě, protože ty můžeš vlastně strašně dlouhou dobu žít s tím, že něco jako toleruješ. No. A že na začátku ti to jako vůbec nevadí. No. A naopak, snažíš se tomu druhému zalíbit tím, že mu říkáš, že ti to nevadí. Tady... To je problém, že když s někým prostě strašně moc chceš být, tak máš ty růžové brýle a nevidíš ty nedostatky, popřípadě naschvál přehlížíš ty nedostatky, ale dřív nebo později se to s ním ukáže. A pokud chceš dlouhodobý vztah, tak prostě nemůžeš jít do vztahu s někým, kdo má nějaké nedostatky, které ti jdou proti srsti. Jako samozřejmě můžeš s ním jít do vztahu, jenže potom po něm budeš chtít, dát se změní, on se změní a pak budeš vle naštvaný, že ten člověk, se kterým jsi ve vztahu, tak už není ten, se kterým jsi začal chodit, protože se změní kvůli tobě. Když už chcete dlouhodobý vztah, hledejte si někoho, kdo nedělá věci, které vám vadí, anebo se s tím budete prostě muset naučit žít, vole, ale to asi není úplně nejideálnější cesta. Ale vlastně po tom roce ti to začne vadit. A vlastně zjistíš, že jak to teď tomu člověku říct? No. Protože on tě takový. Kámo, jak mu to říct? Na rovinu prostě. Nejlehčí věc je říct, buďte upřímní, říkejte vše na rovinu. No, že když ti lidi pak reálně se dostanou do té pozice, tak to prostě to neřekneš. Vole. Vím, že to je těžké, ale já mám za poslední rok tu mentalitu, že nemám problém říct komukoliv cokoliv, protože není nic tak hrozného, co by se mohlo stát, co by mi nějak vole. Poznamenalo, zničilo život. Když prostě holce něco řeknu, co je nepříjemné říct, nejhorší, co je prostě, že mě pošle do prdele, no tak jako been there, done that, jakoby. Nemám s tím sebevětší problém, takže chtěl mě jen využít. Neměla jsi strach, že tě chce Vláďa jen využít? Přece jen víme, že v minulosti se ti to stalo. Stalo, no. Co se ti, prosím tě, stalo v minulosti, že tě někdo chtěl jenom využít, Anička? A... Jakoby, když jste byli s Luktumou, tam naopak, jakoby Luktuma říkal, že se poslala do řití. Ale okay. Jasně, že měla, ale měla jsem ho menší než u těch ostatních. Jako jasně, ten strach tam byl, ale nebyl v té mý hlavě natolik jako slyšet, že prostě... Tohle, jako upřímně, tohle strašně moc nezávidím lidem, kteří jsou hodně známi na internetu, protože být extrémně známý na internetu a pak si hledat nějakou partnerku je ta jedna z nejtěžších věcí v tomhle odvětví, protože představ si, celkově nemusíš jen na internetu známý, může být herec, zpěvák, cokoliv. Ty nevíš, jestli ten člověk s tebou chce být kvůli tomu, že máš peníze, kvůli tomu, že jsi slavný, kvůli tomu, že máš nějaký cloud, nebo kvůli tomu, že reálně má rád tebe jako člověka. Jako můžete si říkat, jak jako využít Aničku. No tak Anička je jedna, ne-li největší influencerka v Česku. Tak jakoby, když ty chci tak influencera, chceš se svést na té vlně. A ona tady má na nic klipy. Vláďa Houška tady měl o mnoho lepší. Zradí mě moji kámoši kvůli Aničce. Anička teď. Já nevím, kámo, co teď mám dělat, ty vole, ty si teď řekl, že tam nejsem. A já jsem jí řekl, že jsem u tebe. V tu chvíli, kdy ona mi tam říká, že neví, kde seš, tak je nevím jako. A proč si, kámo, neřek, že spím u tebe? Nevím, nechtěl jsem lhát, ty vole. Ty bys si lhal? No, a co by mi zbývalo kvůli tobě jinýho? Brzy poznal, že kámoši tě nepodrží. Jaj. Co se stane? Co je tohleto? Ne, na rozlučce se Svobodou. Zůstává mezi tou partou nebo ne? Co to jsou za aktivity? Co je dovoleno, co není dovoleno? Jaký máš třeba názor na striptease jako? Když by prostě ten ženích nebo ta snoubenka dostali jako striptease od těch kamarádů. Co teda ta rozlučka? Proč řeší rozlučku se Svobodou, ty vole, však spolu chodíte jak dlouho rok? To chcete jako, že už se brát nebo? Se Svobodou obnáší. Co to vlastně je jako rozlučka se Svobodou? Jsou tam nějaký tradice, které spočívají v čem? Spočívají v tom, že by mohli ohrozit ten vztah. Ej, můžete už něco říct, já se na to dívám půl minuty na ten klip, ty vole, a nic jsem se nedozvěděl ještě. A bereš to vůbec seriózně, tuhle tu věc jako? Co ty si představuješ, že se děje na rozlučce se Svobodou? Kámo! Hej, už něco řekněte. Teď třeba na 5 let, kdy spolu chodíte, tak můžeš jakoby dělat určitý věci a jakmile... Kámo, dobrý, to prostě ten nejhorší vole klip, ty krávo, fuck. Bojím se, že mě chce využít, ale zároveň mu nechci říct ne, protože ho mám ráda. Působí to na mě tak, že ten kluk s tou holkou chce jenom spát. No já jsem se chtěl zeptat, jak se jako proti tomu bránit. Tohle to jsem říkal už hodněkrát a je to důležité. Pokud nechcete, aby vás ten člověk jenom využil, tak nesmíte mu dát moc brzo, ale taky ne moc pozdě, protože když někomu se s někým vyspíš hned na poprvé, tak potom už prostě tě může poslat do prdele, konec, hotovo. Ale když ho třeba 3 měsíce budeš natahovat, tak to i člověk, který tě opravdu má rád, tak si řekne, ona se mnou nechtěla spát, ty vole, během těch 3 měsíců, ta se mnou nebude chtít nic mít nikdy, vole, tahá mě jenom za nos a taky tě opustí, i když tě mohl mít rád. Tak prostě třeba každý to má jinak, někdo to má, vole, po měsíci, po třech, po půl roce, někdo vydrží, vole, rok, si jenom držet za ručičku, vole. Ale musíš prostě vychytat ten ideální čas ne moc brzo, abys poznal, jestli s tebou je kvůli tomu jenom, ale zase ne moc dlouho, protože i když ho natahuješ až moc dlouho, tak i kluk, co tě opravdu má rád, tak začne spochybňovat, jestli ho máš ráda.
Takže potřebuješ najít ten ideální čas, je to složité, bohužel. To, že seš ve vztahu, neznamená, že seš jako ve vězení. Neznamená to, že seš ve vztahu, že jediný věci, které můžeš dělat, jsou spojený s přítelkyní, neznamená. No ale problém je, že jakoby hodně lidí potom, hodně holek především, potom si myslí, že ano, ve vztahu nejsi ve vězení, s tím já souhlasím, ale hodně holek si myslí, že ve vztahu může dělat single věci, což jakoby, hele, jestli se tak domluvíte v pohodě, já ve svém vztahu bych opravdu holku nenechal dělat single věci, co jsou to single věci, tyjo. No tak třeba do klubu, jakože chodit dvakrát týdně, nebo prostě víkendy do klubů, nevím no, oni říjí docela single věc. A kdo si myslíte, že ne, tak jakoby bavte se s nějakým barmanem nebo s někým, kdo byl hodněkrát v klubu, tak prostě klubování obecně je hodně single věc. Především teda, když tam chodíš pátek, sobota, každý týden, to je docela single věc. Ale samozřejmě to není vězení a neměli by si ti lidi všechno zakazovat, ale jsou prostě věci, co jsou single věci, stejně jako ve vztahu asi úplně nebudeš mít Tinder založený a swipovat tam a psát si s lidma. Jo, když jste single, když jste ve vztahu, neprolínejte ty dvě. Neznamená to, že nemůžeš být se svýma kámošema, neznamená to, že nemůžeš hrát počítačové hry, neznamená to vůbec nic. Máte spolu nějaký společný čas, ale v tom vztahu by měl podle mě každý mít svůj čas. Ale to po tobě nikdo taky nechce, že jo? Pokud máš nějaký normální vztah, nikdo nechce, aby si ostřil všechno, co si dělal. Ale jsou prostě nějaké věci, které si úplně nehodí ve vztahu. Asi úplně nepůjdu do stripáče, ty vole, nebo si nezaplatím escort, když jsem ve vztahu. Asi úplně nepůjdu, ty vole, na rande, když jsem ve vztahu. S nějakou cizí borkou samozřejmě, chápeš. Ale hodně lidí tohle nechápe. Hodně lidí si říká, jsem ve vztahu, ale stejně můžu si dělat do pet, co chci. To na TikToku strašně moc holek tohle říká, jsem sice zadaná, ale furt jsem samostatná žena a můžu si dělat, co chci a žádný muž mě nebude omezovat. Tak nemáš být ve vztahu. Pokud chceš dělat single activity, bohužel nemáš být ve vztahu. Jsi si našel tu holku nebo toho kluka, to prostě nejde. Prý neznamená to vůbec nic. Máš závazek, který se musíš řídit, od vztahu se očekává pozornost, věrnost, to tě zavazuje a to něco znamená. Ano. Znamená to právě všechno a ne nic. Tvoje drahá polovička by měla dostat přednost kdykoliv před koníčkem nebo kamarádama. S tímhle tím úplně nesouhlasím. Záleží, jak by to bylo závažné. Možná tohle ten klip, co jsem ty vole našel. Kdyby takhle citlivý téma. Je fakt pravda, že by se lidi měli mít rádi takový, jaký jsou. Ano, lidé by se měli mít rádi takový, jaké jsou, ale neznamená to, že by se měli zastavit na tom místě, kde jsou a měli by se podle mě stále zlepšovat. Ale zároveň by se nemělo zapomínat prostě na to, že by k sobě měli být extrémně upřímní, protože to vypadat ať už tak nebo... Dobře, takže tohle ten klip, kde budu souhlasit, ano, je potřeba být k sobě jakože opravdu kriticky upřímný a vím, že je to velmi těžké a většina lidí to nezvládne, ale Sugar Danny, vole, například, ne, si morbidně obézní, ty nejsi zdravá, ty si morbidně obézní. Naopak lidé, kteří, vole, mají anorexii, ne, vy nejste zdraví, vy jste nemocní. Bohužel, a tohle když řekneš, tak jsi strašně špatný člověk. Ty řekneš někomu, kdo je morbidně obézní, mu řekneš, že hej, ty jsi nemocný. A oni, ne, jsem zdravý, cítím se dobře ve svém těle. Jednak víme, že se dobře necítíš, ty vole, zkus se mnou jít, kámo, tady 5000 kroků, umřeš. A druhá, řekneme si za 3 roky, jo. Když je někdo morbidně obézní a je teď zdravý, dejte mu, vole, 2-3 roky, kdo se dostaví. Nebo tak. Je prostě životu nebezpečný a fakt je jedna věc mít se rád a druhá věc je si lhát sám sobě a kvůli tomu se vlastně zabíjet. A to je problém dnešní doby, ty nemůžeš nikomu říct v podstatě nic na plnou hubu, protože potom, vole, si fatfobní, nenávidíš tlusté lidi, vole, nenávidíš tyhle ty lidi. V dnešní době se to totiž zcvrklo, že když řekneš nějaký nepopulární názor, tak pokaždé musíš někoho nenávidět, protože si myslíš něco takového. To, když já řeknu, že morbidně obézní lidé nebo obecně obézní lidé nejsou zdraví a být obézní není zdravé, neznamená, že ty lidi nesnáším. Mně ti lidé jsou absolutně jedno. Co mě štve, když někdo šíří tu message, jako například Sugar Danny, že ona je morbidně obézní, ale je zdravá a je v pohodě. Nejsi. Prokazatelně obezní lidé nejsou v pohodě. Samozřejmě záleží, co bereš jako obezitu. Někdo bere jako obezitu, když má někdo 5 kilo navíc, a nebo vole 50. Jako 5 kilo navíc, to je prostě nadvaha, to není obezita. To je jako tlustý, bavíme se prostě o morbidní obezitě, ale pokud se člověk cítí zdravý, pokud ví, že to nemá nějaký... Že se cítí zdravý neznamená vůbec nic, vole, může se cítit nějak, aby, ježiš, to jak se cítíš je absolutně jedno. Může být nemocný člověk, co se cítí zdravý, a zdravý člověk, co se cítí nemocně. Vymluví pro obezitu, bomba. Rozhovor nebo se někde vyjadřuje a mluví o tom, že si je vědom, že mu steroidy zkrátili život, to je tělo, a vlastně tím říká, že není zdravý vypadat tak, jak vypadám já, protože jsem si vědomý, že jsem si zkrátil život. Zatímco tlustý obézní člověk, který prosazuje body positivity, říká, je to super. Já jsem za to ráda, já se miluju. Mně se líbí, jak řekla ráda, asi všichni víme, koho tím totiž myslí, že, Danny? Podle mě tohle je ukázka toho, že tenhle ten termín ty tlustý lidi používají jako polštář a výmluvu pro to by... Ano, samozřejmě, že používají tohleto jenom jako výmluvu, vole.
Všimli jste si někdy toho, že mně se líbil třeba příklad u Adele. Adele prostě šířila tu pozitivitu, ať se lidi mají rádi a podobně, když byla tlustá, potom zhubla. A ti sami lidé, kteří podporovali, když byla tlustá, tak ji začali nenávidět za to, že zhubla. Kde je teď ta body pozitivita? Takže vy máte rádi, když je někdo pozitivní, sebejistý, když je tlustý, ale když je někdo hubený a má problém, tak to vy, to strašně často dělají tihleti lidi, že oni zveličou ten problém. Jak ty můžeš mít problém, však jsi hubený. A neberou vůbec v potaz to, že existuje něco jako anorexie. Extrémně hubený člověk může mít stejný problém jako extrémně tlustý člověk. Celý body positivity movement je extrémně pokrytecky, extrémně. Každý mladý kluk chce vypadat jako Kuba Angel, tak říká, kluci pozor, je to hezký, ale... Ano, ale to je tím, že Jakub Angel nemá potřebu lhát sám sobě. On ví, že v moment, co užívá anabolika, tak mu to jakože hodně ovlivní život, ať už délku, kvalitu, cokoliv. Ale potom tady jsou ti tlustí lidi, kteří prostě bohužel řeknou si, že já jsem nadherný, jaký jsem zdravý, jaký jsem, a lžou si sami sobě, protože ví, že jsou v prdeli a je to její coping mechanismus, že si budou říkat, ne, já jsem v pohodě, ne, fakt, já jsem v pohodě, opravdu, opravdu. A nechci se s tím smířit, bohužel. U těchto posledních dvou klipů, ano, s těmahle souhlasím. Můžete koupit hadry, první odkaz z popisku, hater.vtfčum na to, kámo, mě řekni, že tohle není, vole, dobrý design. Nefakt řekni mi, že to, víš co, z dálky nepoznáš, co to je, přiblížíš si to a přečteš to hater. A záda, no tak jako bracho, ani se nebavme. Je to prostě bomba, no nic, mějte se krásně, dejte odběr, máme 100k. Budu mít tady dvě plaketky a mějte se krásně a čau.